boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste. Vítejte u výkladu Happy Karty Výhled na 3 měsíce. A já jsem si říkal, že bych v tomto případě vybírala opět z těchto balíčků Padlí andělé, Andělé hvězdného Avalonu, které jsou k dostání na The Game Crafter, Grožňanské mystérium, Tarot keltských draků a Karty Sibyliny. Nevím proč, hodně mi to teď táhne k Padlým andělům, proto jsem se tady tak zastavil, úplně jsem cítil, jak mě volají. Takže Padlí andělé nám něco povědí k tomu, o čem budou vaše následující 3 měsíce. Samozřejmě, když si objednáte tyto karty na The Game Crafter, dostanete k ním ke stažení skripta, já je tady mám, e-booky, dva, který když se vytisknete, vypadá to takhle. Já teď jednám o získání ISBN, je možné, že časem vydám tyto brožury knižně na Amazonu, tak uvidím. Happy karty, výhled na 3 měsíce pomocí 3 karet. Martin. Víte, u Martina je něco jako takové tajemství, které on si hýčká, ale hýčká si ho z pohodlnosti či možná ze strachu. On zoufale touží po lásce, ale nedokáže si vybrat. Osciluje mezi možnostmi a kdo ví, proč. Jestli v tom převládá strach postavit se sám za sebe, nebo jestli v tom hraje roli ještě něco, do čeho nevidíme. V energiích padlého anděla Martina se my, jako tazatelé, můžeme hodně dobře ztratit. Dokáže zamotat naši hlavu. To znamená, že v tom nadcházejícím měsíci se můžete cítit tak trošku jako myhotavě. Tak jako kdybyste proplouvali jako plankton mořskou vodou. Jen si to představte, i ty zvuky toho moře. Což je na jednu stranu hodně romantické a na druhou stranu docela dost nebezpečné. Je tam i cítit taková živočišnost a je tam stud za něco fyzického, za nějakou fyzickou zvláštnost těla. Ten stud je velmi silný, ale přesto je překonatelný, pokud je tam láska, pokud láska je tou hybnou silou. Ale tím, že ten Martin osciluje a neví, co chce, tu lásku odhání a tím si vlastně potvrzuje svou cenu, která není tak vysoká, aby mohl být milovaný. Takže on má určité procento v sobě toho, že nemiluje. A nemůže být milovaný. A to tam hraje poměrně velkou roli. S ním si budete hodně dobře rozumět na dálku, ale až to přijde, tak to skončí.
pod touto kartou může přijít mnoho překvapení. Nečekaných překvapení. Může vás překvapit to, že si někdo vyhledá vaši společnost, protože mu děláte dobře. A stejně tak vás může překvapovat ten měsíc hodně zjev druhých lidí. A může vás něčím lákat a na druhou stranu vás to může něčím odpuzovat. A dostáváte tady informaci, že je dobré přenést se přes vzhled lidí. Bude to mít příjemné důsledky pro vás. Pojďme se podívat ještě do skript, co víc nám povědí k Martinovi. Spojení s Martinem dosáhnete pouze tehdy, když významně narušíte jakoukoliv strukturu ve svém životě. Něco, co děláte neustále dokola. Může to být něco zcela bezvýznamného. Do spojení vás může dostat i cizí člověk, který vám vstoupí do života. Nastěhuje se k vám nový spolubydlící a podobně. Důležité je, abyste si byli vědomi přínosu. Zapomněli jste, jak žít spontánně, což se rovná smrti. Integrujte do sebe nové podněty z okolí a rozbijte nudu. V klíčových slovech máme nenávist, zlost, sevření, omezení, svobodu, očistu, dýchání, kašel, bylinky. Takže je tady možné i nachlazení a bylinky jako způsob léčby. Tak, pojďme se podívat na druhý měsíc. No, to je velmi kritická energie. Kritická energie schovaná za čistý záměr. A tady nesmíte zapomenout, že ta kritika vás odděluje od tanečníka slunce, odděluje vás od druhých. Vy si svou kritiku dokážete obhájit, dokážete jí dát dokonce nějaký vzletný důvod, proč jste tak kritičtí. Může to být schované za vzdělání, může to být schované za to, čeho jste v životě dosáhli oproti druhým lidem. Je v tom zkrátka určitý druh egoismu. Na druhou stranu ta karta říká, že dokážete stvořit pěkné věci. Jan je typ zachytovatele, co znamená, vy budete něco zachycovat ten daný měsíc. Budete se snažit uchopit pomíjivé momenty, abyste tím obohatili svou skutečnost. Dávejte si pozor na své zdraví. Už Martin nám tady ukazoval na dýchání, očistu. Jan nám ukazuje na limity fyzického těla. Zejména bychom si měli dávat pozor při sportu, dávat si pozor na věci, které bereme jako úplně samozřejmé. Oči, zuby, kosti. A pozor. Jestliže jsme tady hovořili o tom, že někdo může vstoupit do života, a aby jej zamotal naší cestou, Jan nám může přinést do života člověka, který má morální hodnoty úplně jiné, a bude na něj krátká vaše inteligence, vaše morálka a může vás překvapit, že se srdce tomu člověku otevře a to, co vás pohltí, bude potom vaše vlastní samolibost. A vlastně budete doběhnuti sami sebou a to, co vám může pomoci, je uvědomit si hloubku bolesti nebo hloubku svých citů, že v tom vlastně dozráváte k moudrosti. Vy tady dostanete velkou lekci, která se týká probuzení vaší moudrosti skrze něco bolestivého. Pojďme se podívat ještě do skript na Anděla Jana, co nám ještě povědí.
s andělem se spojíte jakoukoliv tvořivou činností. Pokud máte pocit, že v vašem životě žádný takový anděl není, poproste si večer před spaním a za několik dnů do vašeho života vstoupí. Náhle, neočekávaně. Ale vy víte, že jste si o něj prosili. Klíčová slova plavání, fotografování, balet, hra na kytaru, piano a jiné nástroje, vycházka k vodopádům, výlet do města s hlubokou historií, postranní uličky, venkov, tradiční řemesla a lidové umění, divadlo a film, zejména zákulisí, nahota a účastenství. To jsou klíčová slova, která by vám měly pomoci v tom prožít ten měsíc ve větší hloubce, ve větší bohatosti. Třetí měsíc, Finningen. Je to velmi zvláštní, jestliže tady jsme hovořili o zákulisí u filmu a divadla. Pokud jsme hovořili o uměleckém vidění světa, tak Finningen nám říká, že budeme žít jako ve filmu, jako v příběhu, jako v jiném světě. Zdá se, že vaše cesta nadcházejícími třemi měsíci bude o rozpouštění morálních úhlů pohledu na svět a bude o objevování srdečnosti, hloubky, a váš svět se nějakým způsobem velmi změní. Je tam takový obrat niterný, který bude pro druhé viditelný. Protože pokud se podíváte, dochází tu k prozření od vnitřního k vnějšímu, přičemž u Jana dochází ke zkušenosti zranění a Finningen už nese důsledky toho zranění a má jedno oko menší, levé, to intuitivní, to ženské, to citové. To znamená, na úrovni srdce to dojde k nějakému úrazu. Nicméně Finningen je tvořivý, je jinak tvořivý než Jan. Vychází jeho tvorba z přirozenosti, není šlechtěná. Tady je šlechtěnost až přešlechtěnost, tady je přirozenost, přičemž Jan se vrací k té přirozenosti. Takže je vidět, že tu dochází k takovému druhu opadání a v každém případě i Finningen je tady víc v pozici toho, který chce toho druhého než Jan, který měl dojem, že se celý svět kolem něj točí. A Martin je typ padlého anděla, který vlastně vstupuje do života, aby nám zamotal hlavou a aby nás učinil ličtějším, přirozenějším. Pojďme se podívat ještě u Finningena na jeho poselství. Můžete si ho nakreslit, protože víte, jak vypadá. Vždycky jste si ho nějak představovali. Vždy jste měli představu, jaký život budete žít, co by se vám líbilo. V tomto světě žije váš padlý anděl Finningen. Vy jste stvořili jeho krásný svět a Finningen od vás žádá, abyste přenesli do svého života více z toho snu. Nakreslete si, jak vypadá. Oblékejte se jako on. Jste to přece vy, kdo je Finningen. Obklopte se věcmi, které máte rádi. To jste přece vy, kdo je Finningen. Slučte tyto světy. Jen vy jste a vy máte tu moc. Říkám, slučte je, neříkám, žijte dva životy. Buďte sám sobě Finningenem a váš svět se brzy uzdraví. Bude to zázrak. A klíčová slova jsou dotek, pohlazení, nekonečná píseň zní, políbení, voda, fontána, dětská hra. A pozor, pokud máte
spadenou na léčení barvami, pak zelená. Já cítím, že to takhle nechám. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.